Čau, tady je vánoční Lea. A tohle je žrací Tom, protože letos o Vánocích hodně papalo. Tak to je hlavní, ne? Papat o Vánocích. Ježour přines krásné dárky a my jsme se rozhodli vám ukázat našich pár top největších dárků, takže pojďte se s náma na to kouknout! Ještě než začneme, ty tam máš jenom jednu věc, já tady mám plný, ale já mám dole tady připraveno všechno, vidíš? Já chci říct, že nebudeme ukazovat 1 až 10 nebo 10 až 1 od nejmín top po nejvíc top nebo tak, prostě 10, který se nám fakt mega líbí. Ale ještě než začneme, 10? Tak mám další věc, ano. Aha, dobře, tak 10. Tak mám další věc a to je taková, že mám hrozně moc věcí, které jsou tamhle. Nedostali se mezi top 10. Ale ahoj. Jsou úplně na stejné úrovni a je jim to líto a brečí a jsou smutné, takže pardon, pardon, pardon. Ale tohle je top 10 a začne to. Tak já začnu zlehka, dám páni. Moje jedna z top 10 věcí, která mě velmi potěšila, je tenhle ten Squirtle, modráček. Jej. Je to starter Pokémon z Kanto Regionu. A tohle je prostě sběratelská figurka, je tam Squirtle, je moc hezký a prostě jsem si řekl, že vám ho ukážu. Takže tady ho mám. Dobře, tak já začnu zvelika, vlastně o krabici, která mi to překáží. Tohle je totiž Magical Creatures Mystery Cube Premium Creature in Display, Harry Potter a Grindelwaldovy zločiny, neboli Fantastická zvířata, tada! A je tam celkem 6 to mě jenom nerozuměl. Je tam 6 boxů a 2 už mám otevřený, tak jsem si říkala, že vám je ukážu. Je tam takovýhle větvík a tohle z té doby. A ještě jich tam 4 budu mít. Takže jsem zvědavá, jaký 4 tam budou. 4 větvíky budeš mít ještě? Ne, protože každý z těch boxů je očíslovaný jinak, takže tam bude někdo jiný. Tak to není mystery, ale. No jako je, protože já vůbec nevím, co je to za číslo. Tady nahoře můžete vidět, co tam asi tak zhruba je. Jestli se to zaostří, máte to tam. Tak, to byla moje první věc. Já tady pokračuji s druhou věcí, je to druhou věc, tady šáhnu tady po něčem, co je. Vytáhl jsem takhle. Možná jste si všimli, že mám rád Pokémon. Je to možný, jo? Jako je to, jste si náhodou všimli, že možná mám rád Pokémon. Občas jsme nějaký to video udělali. Tak dostal jsem tady od Ježoura. Takovejhle, dám to sem, ať to zaostří, jo. Takovejhle japonský booster box. Je tam pouze 10 balíčků, ale je to speciální edice 25 roků výročí od vzniku Pokémonů. A je to japonský set, takže tam nejsou anglické karty, český ani nevyrábějí. A tohle je japonský set, takže je to mega zajímavý balíček. A možná, já vždycky jsem na to koukal, tak to vypadalo obrovský. Jo. Ale já to rovnou tady spojím s dalším dárkem. Já jsem totiž dostal ten japonský booster box ještě jeden. A ono se to nezdá, jo? Ono to na movrácí vypadá strašně velký. A když to zrovnáte s mojí rukou, tak si můžete všimnout, hele jo, koukejte, tam si taky, na. Tak můžete vidět, že to je úplně prťavonký, jo. Ale jak je to malinký, tak je to roztomilý. Tak. Snad to neztratíš. Cože? Jak je to malinký, to někde může utíct. Ne, to bude schovaný. Takže já můžu taky 2, jo? Můžeš klidně 10. Tak já dám taky 2 dárky. A tak já mám tady vedle sebe, rovnou takhle. Já jsem se nemohla rozhodnout terén, tak jsem vzala 2, ale mám jich celkem 5. Takže máme tady takovýhleho trnocasího, maďarskýho, pořádnýho draka, tak. Ale tohle je totiž taková speciální věc. To je prostě display, fakt jako pěkný display, který vy si ani nechcete vydat fotbalu, to ani nejde vydat fotbalu. Je to taková nádhera a fakt kvalitní těžká figurka. No a pak tady mám křivonožku. Ta je obrovská. A ta je fakt jako božská. A proč k ní mám takový vztah je, že je to Hermionina kočka a můj oblíbená postava je Hermiona, takže that's it. Můžu pokračovat. Když si to spojíte dohromady, tak vám to možná dojde. Můj další dárek je tato krabička, kterou asi si budete říkat, co to je jako sakré. Takhle, já jsem to odevřela, věděl jsem, jo, ale teď kdo to neví, tak. Já jsem to neviděla, ukáž. Takže já odevřu krabičku. A je taková herní konzole. Někdo má PlayStation, někdo Xbox a je Nintendo Switch. Tady není jedna hra, ale jsou tu 2. A to jsou nejnovější hry, které teďka vyšly a vyšly společně v tomto speciálním boxičku. A v tom boxíku je ještě, tady jsou nějaký kódíky, který vy nevidíte, to si pak tady musím setřít do té hry, že budu mít a mám po kódičcích. Prostě budu mít víc Pokémonů na chytání Pokešů. Takže tohleto je jeden z top dárků, protože to mě zabere hodně, hodně hodin. Tak a já si teďka vybírám tohle, což je mega box OMG LOL pro srovnání, Movie Stars. Pro srovnání. A tohle je fakt hustý, já už jsem to teda rozbalila, nemám takhle ukážu ze shora, jak to zhruba vypadá. A tohle jsou všechno radice na vyhození, neboť to všechno v ní už není. Do kartonu, nebojte do kartonu. Ale můžu vám ukázat, že v ní byly tyhle dvě OMG panenky. A pak tady mám pěknou taštičku, kterou vám ukážu později, ale to je taštička, do které dáte ruku a hrozně moc mi toho vyleze, takže máme tady první takovouhle pidi panenku. Tome, budeš přibližovat. Takovouhle pidi pejska panenku. Pejsek panenka. Pak tady máme takovouhle mega cool, ta je jedna z mých nejoblíbenějších. Pak tady máme čičinu. To vypadá jak avatar. No, tak dík. Pak tady máme takovouhle mega cool vesmírnou, zaostřuje to furt jenom tvůj oblič, ale to nevadí. A pak tady máme takovouhle glitter, furt tam máš oblič, a už jsem tam já, takovouhle glitter, fuck, cute, cool one. Tak tady máme takovouhle pidi, už to zrychlím, a mám tady něčí brejle a takovouhle extrémně přetřpitěnou, takže věřím tomu, že teďka mám tuny třpitek v kabelce. Ale když už jsme u toho, tady je moje kabelka. Ale v té kabelce se to ztratí. Jo, jo. Protože ta kabelka je nekonečná. Tohle je takováhle mega cool Hermione kabelka. Ta kabelka je strašně drahá. Jak makovice. Na to, co to je. Ale prostě jednoduše vy jenom takhle otevřete, můžete si do ní něco dát. Nebo tím něco zničit. A tohle to mají být takový třásničky, kterýma to vlastně zaděláte a necháte je vyset. A já jsem si je zavázala a tím pádem to mám jako kabelku přes rameno, což je velice cool. A kecám už dlouho, předávám slovo Tomovi a já se jdu uklidit. Děkuji, je tady chvilku ticho, je to příjemné. Ne, já tady pokračuji s další věcí. Pokémony, dámy a pánové, kdo se náhodou neuhádli. Tohleto je anglická sada oslavných 25 roků Pokešů. A tohle je velký, ultimátní, elitní trenérský boxík, ve kterém je spousta balíků, tam obaly, je tam hezká promokarta. Tohle je prostě box, když jako chcete začínat sbírat karty, tak to je velmi příjemný začátek, tohleto si myslím, jo? Já jsem těch boxů dostal 6, jako nebudu, řeknu to rovno. Ale jiný. A tenhle ten z nich je prostě jako ten, který mi chyběl nejvíc, takže děkuji Ježíškovi, tohohle boxíku si vážím a nebudu ho rozbalovat. Tomu vám ukazuje takový všechny malý cute-dárky. Já tady mám další věc, to je moje vysněná věc. Z období už nevím jak, prostě hrozně moc, je to Violeta kufr. Kdo víte, Violeta je věc, díky který já jsem začala natáčet na YouTube, takže Violeta je moje srdcovka. Je to tak boží krásný kufr, který prostě můžete za první mít jako kabinový zavazadlo do letadla, nebo jako příruční zavazadlo do letadla, protože je fakt malinký, jako batůžek. A je cute. Takže já si úplně vidím, že až pojedeme zase autem do Disneylandu na dovolenou, tak tohle bude jeden z 10 zavazadel, který sebou povezu. Který já povezu z auta. Tom, Pokémon, tady hlásím se. Přináším opět malinkou věc, ačkoliv se nezdá, hodnota je velmi neúměrná velikosti. Tohle to je takzvaný booster box. V této krabičce malinký je 36 balíčků, který můžete vidět. A z těch boxíků se tahají fakt velký dobrý karty, protože těch balíčků je tam fakt úplná tuna. A teď já vám povím to, Tom řekl, že to neotevře. Já totiž většinu těch věcí, co tady vidíte, nebo spíš všechny, tak já jakoby jsem začal sbírat věci jako zabalený, nerozbalený. A tohle to je jakoby první booster box, anglický, se kterým si říkám, že ho fakt neodevřu. Já tady mám kamarádku Hedviku, která je mega roztomilá, upřímně nějak prostě funguje, ale já jsem na to zatím nepřišla, tak začni dobře pískat. Tam nic není. Není tam vůbec nic. Ale ona by to měla přečíst, jenomže problém je v tom, že ty musíš hladit a dostat ji do dobrýho módu, aby jí se chtělo Já jsem jí dala do Try Me Mod. Tak co? Co teď? Prej ne, prej to nechce číst. Ukáž? No. Tady vidíte. A když se chcete s Hedvigou mazlit, taky takhle jednoduše sundáte z podstavce. Můžete si ji vzít na výlet, na procházku, nechat ji trochu proletět a pak ji zase vrátit. Líbí se ti to, ne? Když je procházka jako jít chodit, tak jak je, když jdeš letět? Na prohlídku? Na prohlídku. Na prohlídku. Takže to byla moje Hedvika. Na našem kanále jste mohli vidět otevíračku toho boxíku Charizardovskýho. Jak můžete vidět, je i tady chlapa. A on byl totiž zničený. Tak jsme si říkali, že ho prostě odebřeme. A já jsem totiž, jak jsem začal sbírat ty zabalené věci, tak mi tenhle ten boxík v té kolekci chyběl. No a přišel Ježíšek a řekl, tobě chybí boxík, no tak tady ho máš. No a takže tady to máš. Tak tady mám boxík Charizardovský schovaný do svý zabalené kolekce. S jednou malou trhlinou, narinou, nebo co to je? Tahle trhlina je velmi v pohodě oproti tomu, co jsem měl s tam těma boxama. Tohle to je fakt super. Tak já tady nesu Dramtrax, takovouhle stavebnici. Mám dvě, ale vybrala jsem tuhle jako tu lepší variantu, protože je tam víc takových jako zábavných věciček, jako točítka a tak. Nevím, je tam i trampolína. Takže to jsem vybrala, ale jinak v ní už není jenom tohle, v ní už jsou smíchaný obě dvě sady, takže jenom abyste věděli. No, každopádně, kdo si přejete někdy, kdykoliv něco takového zábavného, co by vás zabavilo na několik hodin v kuse, tak tohle je třeba super věc úplně. I mě to bavilo, je to fakt dobrý. Takže jako tohle je za mě jedna z nejlepších věcí, kterou jsem dostala, i když vlastně jsem si přála sběratelský Harry Potter věci. Tak tohle je prostě super, protože vy si to vezmete a 3 hodiny u toho sedíte a stavíte. A pak přijdou kočička a řeknou, je, to se mi líbí. A máte potom. Můžete stavět znova. Jej. Přidávám se já s předposlední krabicí. Dáme páni, co by to bylo než Pokešos. A tohleto je Prime Collection. Prime Collection. Prime Celebration Collection, ve který je tuna boostrů. Jo, pozor. A hlavně je tam takový krásný kufřík pokémoňácký s 25. výročím. A já vám to nemůžu ukázat, protože je to tady dole zabalený. A kdo si nechává zabalený věci? Takže já z toho mám radost, že to mám takhle hezky doma. Odevřít si to můžu kdykoliv. To je pravda. Takže v tomhle to máš takový hezký kufřík, mám to takhle hezký v krabici a říkáte, že to není hezký. Hezký to je. Když tam všechno dohromady, pak sobě uvidíte. Na úvodní fotce to můžete vidět na tohle videu. Když si kliknete a kliknete na úvodní fotku, tak je to mega hezký. Tohle je moje předposlední věc, která je v top 10, jinak samozřejmě to není moje předposlední věc, je tady spousta. Tohle to je obrovský Lego. Tohle je mega bedná, to má úplně že hrozně moc lega. No. Ale největší samozřejmě element je tam tadyhle ta Hedvika. Tadyhle máte dopis pro Harryho, tadyhle máte různý potions, což jsou ty lektvary. A pak se mi tady líbí čokoládová žabka. Tady si můžete nasadit brýle. Ty taky musíš složit. A tadyhle, ano, ty taky musíš složit. A tadyhle máme speciální 3 zlaté figurky a k tomu Brumbal je v takové té kartičce z čokoládové žabky. Takže to je mega jako ta Hedvika, ono se to nezdá, jo, ale ona je fakt obrovská. Ona je obrovská, já jsem koukala, počkat, na lidi, co to rozbalovali na YouTube a ta Hedvika je třeba takhle veliká, jakože i s tím podstavcem, tak tady máte křídla, tady máte... No nevím, kam to dáš. Tak veliká. Nevím, netuším. Ani nevím, kde to postavím, protože to je... Diváci, blížíme se k my už jsme na konci. Tohle je poslední věc, takže já ukazuju svůj poslední věc. Tohle to bylo největší surprise pro mě. A je tu velký Mewtwo Collection figurka box. Tady to je super, že já můžu krásně takhle odevřít. A můžete ho vidět Mewtwo takhle krásně uvnitř. Tak jakoby, já mám rád ty věci zabalený. Ale tohle to takhle je krásný, můžete si kouknout, že já si myslím, že i tady s tím holografickým obrázkem, když to takhle někde jakoby dám, tak si myslím, že to úplně jakoby stačí, že to nemusím ani vyndavat. Samozřejmě to bude na místo hodně náročný. Tak, to bude. Tome, a víš, co ti povím k tomu? Ježíšek tě pěkně povařil. Protože tohle je 1 z 10, což znamená, že vyjde ještě 9 dalších takových velkých krabic. To je problém. Já totiž nevím jako. Co s tím, ale já když takhle začnu. Za prvý finančně, za druhý prostorově a za třetí srdcově, protože přece je tam v tom obchodě nenecháš. Srdíčko tam hraje velkou roli, ano, to je pravda. Tenhle ten Mewtwo ještě svítí. Tyhle ty koule mu ještě svítěj. A tady dole mu to ještě, svítí a to bych ho musel vyndat. Ale já si myslím, že když jsem na to jako koukal, že ono je ten přidělen těma rychlopáskama. Já si myslím, že když to vyndám, tak to nebude vůbec na škodu, ale zatím si to nechám takhle zavalený, až budu chtít, tak ho nedám. Takže tak tohle je moje překvapko nejvíc. Tak jo, blížíme se ke konci dnešního videa, doufáme, že jste si úplně mega extrémně užili Vánoce. A že nám do komentářů napíšete vašich, dáme top 3, vaše top 3 dárky. A tohle je můj top dárek. 1 z 10. Tak, tohle je totiž Rubeus Hagrid s Harrym na svojí motorce. Myslím si, že se přidá hnedka několik z vás, který řeknou jako já, že jsem nevěděl, že Hagrid se jmenuje Rubeus. Já myslel, že Hagrid je jméno Hagrid. Ty jsi nevěděl, jo? Ale Hagrid je příjmení. Hagrid je jakoby příjmení, ale všichni mu říkají Hagride. Zůru noha. No, to je jako kdyby mi všichni říkali příjmení. Jako kdyby mi všichni říkali, hej Dramčková! Hej! Wow. Takže tady můžete vidět teďka. Takže místo kanálu Lea budeš Trávničková. Jo. Přeměnujem kanál. Ne. Trávničková Trávniček. Tak tohle je pecka. A tohle je mega figurka. Vím, že spousta z vás se v těch věcech vůbec nevyzná, tak vám jednoduše řeknu, že to je drahá věc. Fakt jo. Ale extrémně nádherná. Není to ani pop, ani Jung figurka, ani nic jiného. Je to úplně nová značka, kterou já ještě nemám. A jsem zvědavá, jestli v budoucnosti, nebo jestli náhodou už existují nějaký jiný, třeba Harry Potter od téhle firmy. Tak doufám, že ne, jinak to bude zase celý varák. Jinak zase další Vánoce, to bude plný seznam toho. No ale prostě musíte se podívat na ty nádherný, úžasný detaily, všechno, jak mu takhle lítá ten hábit, jak mu lítá ta šála, mega cute. Miluju to a strašně se těším, až si to vystavím ze své pop figurky. Jako tohle je fakt hezká. To jako je, musím přiznat, že je fakt moc hezká. Takže to byla moje poslední věc. No tak dámy a páni, toto byl náš showtime Vánoc roku 2021. Doufám, že jste to užili s náma. Mějte se krásně. Fanfarově. Zdraví vás Hagrid, zdraví vás Potter, zdraví vás Pokémon Trávničková a my se vidíme u dalšího vánočního nebo slizákového videjka. Takže čuprákos, amigos, nazdáros. Mega hnus maximus pupilus.